být. V Dubňanském kulturním domě je ještě teď veselo. Bodejť by ne, pálenka tady tekla proudem už od oběda. My to tak jako střídáme, my jako ajmeruňky, ajtřešně. Většinou těch kolem 50 dám. Lidé na dnešní koš slivovice vypálili, co jen šlo. Ochutnat jste mohli například kokosovici, pivovici, banánovici nebo pálenku z kivy. Barva byla teda odstrašující, ale chuť je dobrá. Je sladučké a chutná opravdu, kivy dá cítit. Já piju tady ty vzorky, které nejsou jako obvyklé. Čili začal jsem ananasovicu, pokračuju banánovicu a končím pivovicu. Vybrat tu nejlepší nebylo pro porotu vůbec jednoduché. Na dnešní koš se sešlo celkem 840 vzorků. Degustujete to, že si nalejete, vlastně olíznete to a vylejete, jo? Aby to bylo také, protože to byste tolik vzorků, dá se říct, nezvládli. Na akci nechybělo mnoho místních, ale našli se i tací, kteří přijeli opravdu zdaleka. Yeah, this is fantastic. Je to fantastické, já si to tady užívám, jsem ze Stockholmu. Šampionem letošního koštu se stala slivovice, neboli jak se na jihu říká, trnka. Jsou za to vděčný, jo, že se mě podařilo po 13 letech, kdy to zkoušíme po těch výstavách, tak to uspět. Letošní vítěz prý žádný speciální postup na pálení nemá. Základem prý je sbírat do kvasu zralé ovoce. Michal Borovský, Televize Nova.